Vážení přátelé, od mikrofonu vás zdraví v pondělí odpoledne Vladimír Franta a toto je naše technologické okénko. Elektromobilita by rozhodně nemělo být slovo neslušné. Každá inovace prospívá, ale jedině tehdy, je-li konána s rozmyslem a se správným načasováním. Lidstvo prokazatelně ekosféru znečišťuje, takže idea elektrické mobility smysl dává, zejména za předpokladu, že se elektřina vyrábí ekologickou cestou. Současně s tím lidstvo řeší metody recyklace, snižování škodlivých emisí a také změny klimatu. Stejně tak zelená ekonomika jako myšlenka zmenšení negativního dopadu činnosti člověka na přírodu má ve svém jádru zdravý úmysl. Dobrých nápadů třeba se držeti, ale bez fanatismu. Elektromobily jsou jistě důležitým výchem ve vývoji dopravy. Nejedná se přece jen o auta, ale také o tramvaje, metro, trolejbusy či elektrobusy, elektrické vlakové soupravy a tak dále. Rozvinuté země považují elektrickou dopravu za jednu z priorit. A má-li se kvalitní doprava provozovat nějak jinak? Pak jedině snad s příchodem úplně jiných technologií, které svět zatím neviděl. Pokud si prošlapáváme cestu k elektromobilitě, podstatnou čili kardinální otázkou je zdroj energie. I když máme rádi vznětové motory vnitřního spalování, vzhledem k tomu, kolik máme takových aut, péče o omezení emisí do atmosféry, to zdaleka není jen otázka řečnická. V RF se dodávkami univerzálních akumulátorů pro elektrodopravu zabývá státní korporace Rosatom. Tato firma úzce spolupracuje s běloruským akciovým holdingem Bělkommunmash, který je velkým dodavatelem městské elektrické dopravy do zemí SNS. Obě svazové země výše zmíněné usilují o tandemovou spolupráci při produkci společného elektromobilu. Konkrétním výrobkem se stává elektromobil s názvem Atom. RF korporace má realizovat akumulátor i elektromotor. V nastávajícím období se právě toto fáro má stát základním elektromobilem pro RF, ale i ostatní země SNS. Plánují se dodávky dále do celého prostoru Euroasijské hospodářské unie. Na těchto autech může v budoucnu stát zdejší carsharingový či kurýrní servis, včetně taxislužby v neposlední řadě. RF a BI se domlouvají na společné výrobě litiových akumulátorů. Cílem je produkovat vysokokapacitní baterie o dlouhé výdrži. Perspektivou je, aby se takováto výroba v těchto zemích odehrávala od A do Z a zahrnovala celý takovýto průmyslový cyklus. Dalším produktem by měly být průmyslové baterie využitelné nejen v automobilismu. RF v Bělorusku staví jadernou elektrárnu a společná gigatovárna na elektromobily i litiové baterie by byl jeden z největších současných projektů realizovaný oběma zeměmi společným úsilím. V praxi by to byly stovky až tisíce pracovních míst, šlo by o klíčovou průmyslovou integraci nejrůznějších oborů. Výše zmíněná korporace pracuje také v oboru tzv. Jaderné medicíny, kdy důležitým oborem jsou tzv. Radiofarmaka. Společným jmenovatelem toho, o čem se tu bavíme, není jenom high-tech, ale také životní styl, zdraví a komfort populace. Vysokokapacitní akumulátory, které dlouho vydrží na jedno nabití a které garantují mnohé nabíjecí cykly, poslouží tedy nejen automobilismu. Schopnost odvětví diversifikovat svědčí o tom, že úzká specializace si v dnešních časech žádá multidisciplinární spolupráci. Jedná se o složité průmyslové komplexy, jejichž produkty mají strategický význam. O to podstatnější je, když se pragmatické a utilitární cíle dobře snoubí s ekologickou stránkou věci, kdy dopady takovýchto činností jsou velmi šetrné k okolnímu prostředí a nezatěžují ekosféru. Chtěl bych uklidnit fanoušky vznětových motorů. Klasický auták mne nepřestane nikdy fascinovat. Zde nejde o to mít či nemít rád elektromobily. Důležité je, aby kompetence k jejich výrobě byly k dispozici, aby si průměrný zákazník mohl vybrat mezi takovými produkty, na které dosáhne. Možná, že se technologie vznětových motorů posunou rovněž dále dopředu a pak bude otázka, zda elektrika či klasický bourák čistě spíše stylová.
A nebo, jak jsem předesílal na začátku, možná není daleko do takových technologií, které strčí do kapsy vše, co doteď jsme poznali. Pak není vyloučeno, že doprava časů příštích, třeba i celkem brzkých, bude se zakládat na takových principech a zákonitostech, že současník na to by doslova musel zírat s pusou otevřenou do kořán. Tolik koutek o technologiích. Pokud si chcete zalistovat katalogy s vozy, o nichž jsem dnes hovořil, hledejte automobily na elektrický pohon jménem Atom. Byl s vámi váš Vladimír Franta, mějte se fajn.